Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Naladili jste si opět Svobodný vysílač, je tu pravidelný část našich programů po 19. hodině. Zdraví vás od mikrofonu Vítek na Svobodném vysílači. Přeju vám příjemný večer a dobrý poslech. Pod hysterickým třeštěním o sametovém podvodu skupinami havlistů v České republice se na samotný okraj českých médií dostala informace o konání voleb v Bělorusku přesně v neděli 17. listopadu 2019. Bělorusko leží zhruba 880 km severovýchodně od České republiky a jeho rozloha je zhruba 2,5× větší než území Česka. Na západě Bělorusko hraničí s Polskem, Lotyšskem a Litvou, na severu a východě s Ruskem a na jihu s Ukrajinou. Po poslední době ledové zůstalo v Bělorusku neuvěřitelných 10 700 jezer a zhruba 1/3 Běloruska je pokrytá lesem. My ale nebudeme dnes probírat dobu ledovou, ale naopak žhavou současnost. Bělorusko má ve zbytku Evropy, která samu sebe ráda nazývá demokratickou, pověst zlobivé země v čele s Alexandrem Lukašenkem. Prý špatný volební zákon, prý špatná průzračnost vytváření volebních komisí, prý špatné podmínky pro účast nezávislých volebních pozorovatelů, anebo prý nerovný přístup pro nezávislé nebo opoziční kandidáty, kteří prý zastupují tzv. Občanskou společnost, rozumějme neziskový sektor. Zda je tohle všechno pravda, se můžeme přesvědčit právě dnes s poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou, která běloruské volby monitorovala jako vedoucí české delegace OBSE. Kájo, vítej u nás. Zdravím posluchače. Aleksandr Lukašenko 5. srpna vyhlásil ale vlastně dvoje volby, nejenom na 17. listopadu, ale i na 7. listopadu do takzvané Rady republiky, což je jakási horní komora, něco jako náš senát, nebo jak to vlastně bylo s těmi běloruskými volbami? Tam to není tak úplně jednoduché, jako to bývá většinou tedy v těch ostatních zemích. Ano, je to tak, že 5. srpna 2019 vyhlásil prezident Běloruska Aleksandr Lukašenko výnosy číslo 293 a 294 v souladu se svou ústavní pravomocí parlamentní volby. Na 7. listopadu do Rady republiky, což je horní komora, něco jako u nás senát, a na 17. listopadu do sněmovny reprezentantů, to je poslanců dolní komory Národního shromáždění Běloruské republiky. A vy jste tady monitorovali pouze ty druhé volby, to znamená 17. listopadu, a vůbec ty vlastně nebyly nějak provázané nebo nereflektovaly ty výsledky z toho 7. listopadu, že? Ano, my jsme monitorovali jen ty volby 17. listopadu a jenom ty vůbec jsme nebrali ohled na výsledky z toho 7. listopadu. Ty jsi navštívila mnoho zemí z pozice pozorovatelky průběhu voleb. Ovlivňovala tě hodně to mínění zahraničních organizací ve směru Bělorusku? Člověk má přece jenom takové tendence si vytvářet názor o nějaké zemi na základě kusích informací a ještě k tomu z těch správných zdrojů, takzvaných v úvozovkách. Takže jak ty jsi pohlížel na Bělorusko před tvým odjezdem do něj? Měla jsi nějaké negativní nebo řekněme předsudečně nenávistné postoje k němu? Tak vůbec ne, ono celkově o Bělorusku se u nás strašně málo píše. A ať jedu do jakékoliv země, tak já si myslím, že nikdy nejsem zaujata těmi informacemi, co u nás proběhnou. Ono je vždycky rozdíl ta politická situace a pak ten přístup těch obyčejných lidí. A zrovna to Bělorusko je tím krásným příkladem, když pohlížíme na něj jako na totalitní zemi, jak se u nás prezentuje díky vládě Alexandra Lukašenka. A když se pak potkáte s běžnými lidmi, tak zjistíte, že to jsou lidé jako my, mají stejné problémy, trápí je jako u nás třeba politická situace. Vůbec netvrdím, že ta situace v zemi je v pořádku, ale je to prostě jedna strana mince a druhá je to, jaký jsou ty lidé v té dané zemi. Oni asi ti lidé jsou všude plus minus tak nějak stejní, jde právě, jak si uvedla, o tu politickou situaci. To všechno, co se o Bělorusku říká a co se o něm píše, co jsem předeslal v úvodu, považovala bys to teda za propagandu Západu, když nějaká země není správně zadlužena u Evropské rozvojové banky, Mezinárodního měnového fondu nebo Světové banky a nenechává si do země zavlézt nadnárodní neziskový sektor, aby nabourával ústavní zřízení systému, tak něco jako u nás v rámci milionového chlívku, tak najednou Západ začne hystericky křičet, jaký v
té zemi panuje diktaturní režim. Měla jsi takový pocit v Bělorusku? Tak určitě tam není vše ideální, to jak jsem říkala, netvrdím, ale když budu hodnotit prostě to, co se u nás prostě píše o té zemi, a my ty víš sám, že my navštěvujeme většinou ten východ, postsovětské země, které u nás jsou prostě tady strašně kritizovány, jaký jsou. A pak když ten člověk přijede, tak vidí, že ta realita je třeba úplně jiná. Samozřejmě nepoznáš to, jak se tam žije za těch pár dnů, toto navštívíš, ale můžeš hovořit s těmi lidmi, bavit se s nimi o tom prostě, jaká je tam politická situace, jak se jim žije celkově. Když to pak srovnám třeba s náma, tady tam se u nás se tvrdí, že jo, jak Bělorusko je to totalitní země. No. Já to posoudit na vlastní kůži nemůžu, já tam nežiju, ale když pak budu hodnotit třeba úroveň silnic, dopravy, stav domů, jo, i mimo centrum, tak já jsem byla prostě překvapená to, co se tady píše a to, jaká ta země, když tam člověk přijede, jo, protože ať ve městě, ať v Minsku nebo v Brestu, tak prostě ve městě jezdí moderní autobusy, to třeba modernější jak u nás, když to řeknu, fasády domů jsou opravené a to prostě i mimo to centrum, jo, to též chodníky všude je prostě čisto, nikde nevidíte žádné odpadky nebo poházané papírky, jo. My jsme cestovali i vlakem, tak vlaky jsou čisté, vlakové nádraží, když to vezmu, že třeba ten Minsk je hlavní město, ale i v tom Brestu prostě opravdu čisto, všechno opravené, jo, moderní. Říká se, že v zemi je třeba, když bych šla do zdravotnictví, protože to je mi blíž, tak že v zemi je, říká Lukašenko, zdarma zdravotnictví, ono je to třeba tak trošku jako v uvozovkách, to je zdarma, je tam, že si člověk jde jenom tak lehnout do té nemocnice, ale za tu péči už musí zaplatit. Tak jako prostě ne všechno, jak se to u nás prezentuje. Jo. K tomu se dostaneme k těm dílčím kapitolám, které si vypíchla teď právě na začátek, abychom věděli, o čem si budeme následně v našem rozhovoru povídat. Ale právě člověk má pocit, že tam jsou různé polorozbořené domy, polorozpadlé domy, dezolátní silnice, ta země skomírá a tak dále podle toho scénáře, jehož optikou se Bělorusko vykresluje na základě médií hlavního proudu v západního střihu. Taková jednoduchá otázka na začátek. Zdá se ti Bělorusko být stabilní, nebo je to jenom zdání, které je uměle vyvolávané podobně jako u České republiky s naším 2 bilionovým zadlužením? Máme si vůbec s Běloruskem vlastně co vyčítat? Tak běloruská ekonomika vykazuje od roku 2017 po více než 2letém propadu opět jako pozitivní dynamiku. V posledním čtvrtletí tohoto roku 2018 zažívalo sice negativní dopad sílící provázanosti s ruskou ekonomikou, která se ocitla pod vlivem nové vlny sankcí. A hrubý domácí produkt v roce 2018 činil 56,59 miliard amerických dolarů. A ve srovnání s předchozím rokem stoupil vlastně o 3%, takže řekla bych, že to Bělorusko ekonomicky jde nahoru. Když hodnotíš tvůj pobyt v Bělorusku, tak co tě nejvíc překvapilo? Myslím teď pozitivně, co si třeba vůbec nečekala nebo očekávala a co na tebe udělalo velmi příznivý dojem, pokud něco takového bylo? Tak já už jsem se o tom zmiňovala, bylo to čisto, teda já jsem to opravdu nikde nezažila, že by na ulici nebyl ani papírek a ani na venkově, když jdete venkoven, tak prostě i ty nejprostší zahrádky, kde mají ještě jako dřevěné, takové ty staré ploty, tak prostě mají všechno složené. Musím říct, že to teda na mě udělalo teda obrovský dojem, tak mě to dostalo. Nevím, zda je to jako pořádností těch obyvatel, nebo zda, že jim chodí třeba nějaké kontroly, to těžko říct, ale teda musím říct, že ani že je podzim, ani poupadané městí, to prostě všechno je schrabané, uklizené. Takže to nikdy jsem to nezažila. No vidíš, tak až se budou příští rok pořádat krajské volby v říjnu 2020, tak si můžete v rámci hnutí SPD stanovit heslo třeba čisto jako v Bělorusku. Tak to nevím teda, no, protože ten, kdo to Bělorusko nenavštíví, si to nedokáže představit. Já myslím, že to je možná patrné i z těch tvých fotek. Uveřejnila jsi třeba nějaké na svém facebookovém profilu? Některé jsem uveřejnila, zrovna jsem teda nefotila ty ulice, ale psala jsem tam, že opravdu jako je tam čisto a ten, kdo Bělorusko navštívil, mi to teda jako potvrdil, že to tak je. A i moji kolegové, kteří se mnou byli, tak z toho byl teda nadšení, že opravdu, že všude je čisto a opravené fasády. Přihodilo se něco, co na tebe učinilo naopak negativní dojem, ať už, já nevím, ubytování, přístup Bělorusů k vám, jako k zahraničním pozorovatelům, myslím, běžní lidé nebo samotné volby, volební komise, prostě cokoliv.
Tak já nemůžu říct, že to třeba nebyl přímo negativní dojem, ale asi už bych šla takhle k těm volbám. Byla to rychlost počítaných těch volebních lístků volební komisí. Já jsem zvyklá, ten systém probíhá jako všude stejně, u těch voleb v jakékoliv zemi, ale teda asi ten systém, tak jak to počítali, jak to měli spočítaný, jsme zvyklí prostě trošku jiný. Nemůžu jako říkat, že tam byla nějaká chyba nebo podjatost té volební komise, ale z toho pohledu pozorovatele, protože jsme nebyli přímo u toho stolku, kde se to počítalo, z toho pohledu pozorovatele pro mě to bylo takový jako, nevím, jestli bych řekla jako netransparentní, jo, nemůžu říct, že z pohledu té volební komise, ta byla přímo u těch volebních lístků, tady nebyla možnost přímo k tomu stolu úplně jít, byli jsme od toho asi 3 metry, jo. Vás tam nepustili blíž k tomu stolu? No, měli jste tam vyhrazené místo, kde jsme mohli sedět, ale běžně to funguje tak, že ty samozřejmě můžeš klidně kolem toho stolu chodit, ta komise si rozdělí na hromádky podle, buď podle strany, nebo podle kandidátů hromádky si rozdělají, když vysypou ty urny, jo, a pak je počítají a pak ještě jako fakt hlásej jmenovitě jako na tom lístku, aby opravdu i ty všichni v té volební komisi měli kontrolu, že ta hromádka toho dotyčného, třeba že ten má Lukašenka, jo, že tam fakt jako je, jo. Takže tady to proběhlo trošku jinak, bylo taky jako rychlý, asi si věřili, nevím. Takže jsi měla pocit z té rychlosti pročítání těch volebních lístků, že ani nemohli zahlédnout to zaškrtnuté jméno, jo? No spíš si myslím, že se museli jako jednotlivě spoléhat na toho druhého, že ten druhý to spočítal dobře a dobře po sobě překontroloval. Nebyla tam taková ta veřejná kontrola. A proto to může tomu z pohledu toho pozorujícího to přijít netransparentní. Zda tam byla chybovost nebo ne, to já posoudit samozřejmě už nemůžu. Tak možná třeba jak rychle uklízejí, tak rychle sčítají. Oni jsou v tom třeba dobří, jo, to nevíš. Ale Alexandr Lukašenko je často předmětem kampaně lží, pomluv a očerňování v západních médiích hlavního proudu, protože, a to je můj osobní názor, jeho odhodlání sloužit zájmům svých lidí je silnější než sloužit západnímu finančnímu kapitálu toho správného zadlužení u západních bank. Takže je ze strany globálních korporátních médií, takže je ze strany těch globálních korporátních mediálních impérií vykreslovaný jako zlý diktátor. Konec konců ve volbách konaných 19. prosince 2010 zakázal Brusel vstup 158 běloruským státním zaměstnancům, včetně Alexandra Lukašenka, na území Evropské unie. Jak byste osobně popsala Alexandra Lukašenka? Skloňuje se tam v Bělorusku jeho jméno i v negativních konotacích, nebo jenom s jakousi oslavnou pietou v superlativech nebo obdivem, protože Alexandr Lukašenko se dostal k moci v roce 1990 4, když získal důvěru lidí díky jeho výkonu jako tehdejší šéf protikorupčního výboru. Myslíš, že i dnes po 25 letech je ta jeho podpora tak neochvějná jako kdysi? Tak těžko hodnotit, jaký je to člověk, jestli je to diktátor, jak se u nás prezentuje. Já ho neznám, jako hodnotit někoho na základě článku, který jsem si přečetla, když se s tím člověkem nikdy nepotkal a opravdu spěl si tam 4 dny i s cestou, to se prostě nedá. Lidé o něm negativně teda nemluví, musím říct. Jediné, co se jim nelíbí, já se tomu budu pak dál v průběhu toho našeho vysílání vyjadřovat, se nelíbí možné spojení s Ruskou federací. Ale jak říkám, jako neslyšela jsem, že by někde byly nějaké negativní ohlasy. Jo. Jaký je třeba ekonomický růst Běloruska? Nemyslím nějakou finanční analýzu nebo tak něco, ale třeba jestli v Bělorusku rostou mzdy, co si běžní lidé mohou dovolit nakupovat, jestli je tam plná zaměstnanost, sociální systém, to zdravotnictví tebou zmíněné, prostě takové ty klasické indikátory spokojenosti života lidí. Jak bys hodnotila Bělorusko, kromě tedy té čistoty a fasády domů? To je taková, ta, řekněme to, posládko, fazóna, když tam člověk přijede, vidí něco, ale co je pod tím povrchem? Měla si šanci nějakým způsobem nahlédnout třeba do nějakých těch kapitol, které jsem vyjmenoval? A tak musím říct, že obyvatelé Běloruska jsou strašně hodně vlastenecký. Oni o své zemi strašně hezky mluví, ač třeba to není úplně jednoduchý, ale není to jako u nás, že my si na všechno stěžujeme. Tak oni to vnímají trošku pozitivně. Ten průměrný plat je asi, tam se pohybuje asi plat 9 až 12 tisíc korun, když někdo má, tak jako bere se to, že má dobrý plat. Je tam asi draze jako u nás, jsou tam opravdu moderní obchody, obchodní centra, jo, drahé značkové obchody. Já jsem si říkala, jak lidé z toho mohou vyžít, ale ono je to tak, že
Nájem tam stojí asi 1/10 platu oproti nám. A pak jsou státem dotované energie. Jo, takže na to bydlení nejde až tolik peněz. Je zde teda povinnost práce, něco jako bylo dříve u nás, a pokud se třeba rozhodne někdo podnikat, tak stát automaticky tu cenu energie zvedne. Jo? Já jsem se zmínila o tom zdravotnictví. To zdravotnictví, sice pan Lukašenko řekl někde, že mají zdarma zdravotnictví, kdo to kde ve světě má. Takže zdarma zdravotnictví tam je tak, jako jak jsem říkala, že si tak půjde někdo lehnout na postel do nemocnice, ale co se týká pak léčby, to si musí uhradit ze svého. Fungují tam samozřejmě pak i soukromé kliniky, i jako všude, kde člověk platí už po příchodu na recepci. Já jsem se zmínila, že ten hrubý domácí produkt vzrostl o 3%, takže ekonomicky jde Bělorusko nahoru a snaží se. A tím, že ty lidi si veřejně vyloženě na nic nestěžují, takže asi těžko hodnotit jako jaká ta životní situace tam je. Co je zajímavost, tak lidé si tam hodně staví domky, ale půda pod tím domem patří státu, teda tam není nikdy soukromých rukou. Mě teď napadlo ohledně těch nájmů, tak to bude do doby, než tam nějací zahraniční, typicky západní developeři přijdou a začnou tam skupovat byty ve velkém, něco jako v České republice, jako investice, že je třeba za několik let prodají s 30-50% ziskem, tak to třeba doufejme, že tam si to ohlídají a nebude to něco jako v Estonsku například, kde tohle probíhá už docela ve velkém množství. A ještě ohledně zdravotnictví, to tady máme de facto také bezplatné zdravotnictví, alespoň se to tvrdí o České republice, ale já jsem se dost často setkal s tím, že třeba za píchnutí injekce chtějí až 500 korun, tady třeba v Kartouské v Praze, což je něco neuvěřitelného. Někde chtějí 200, někde dokonce 100 korun. To je taky něco, co je jaksi skrytého, co běžný člověk nevidí třeba tady u nás. Tak já, když bych k tomu zdravotnictví, já musím říct, že ten systém, který máme my, opravdu ve světě nikde nefunguje, aby jsme měli zdravotní péči, ať kritizujeme nedostatek personálu a mnoho dalších problémů. Prostě péči na takové úrovni, aby byla zdarma, tak jako máme my, máme opravdu jedinečný systém, to nikde není. Já osobně jsem proti tomu, aby tady byla nějaké připlácení nebo připojištění pro to, aby někdo mohl mít lepší péči, jo? Protože my jsme v tomhle opravdu jedineční. Co se týká toho, že se říká, že u nás zaplatí za injekci, nevím, jestli to bylo v rámci nějakého očkování, protože v rámci standardní péče, pokud přijdeš a potřebuješ píchnout nějakou injekci. Byla klíčovka, myslím, encefalitida. Tak co se týká toho očkování, asi když jsi vyzvednul někde tu očkovací látku, je to očkovací látka, že si ji platí, že není povinný očkování, je to dobrovolný, tak asi pokud přijdu pak k nějakému jinému lékaři, že chci tu očkovací látku aplikovat, tak je možný, že si za to může teda něco naúčtovat, i když myslím si, že by to mohl jako napsat na pojišťovnu, no, ale samozřejmě praxe může být jiná. No. Já říkám, ale pořád to, jak to u nás funguje, myslím si, že můžeme být za to pořád rádi a neměli bychom si v žádném případě to nechat vzít, protože to nikde není. V Americe já jsem se zmiňovala, že když jsme natáčeli, tam je dobrovolné pojištění a lidi si mnohdy ani neplatí a pak řeší, z čeho zaplatí operace třeba. Ohledně toho zdravotního systému, já jsem jenom narážel na to, že tady v České republice je spousta takových těch mini skrytých poplatků, na které právě ti lidé nemusí ve finále mít a je to právě problém. No, ale to teď ponechme stranou, bavíme se přece jenom o Bělorusku, já jsem jenom narážel na určité srovnání třeba, kdy systém takzvaně zdarma nemusí být tak úplně zdarma, ale v Bělorusku žije téměř 7 milionů voličů. Byla letos v zemi tradičně velká volební účast, já jsem zachytil nějaké zprávy o 75% účasti, anebo ty volby pro místní obyvatele nepředstavují příliš výrazný nástroj k ovlivnění jejich politiky, nemají prostě pocit, že jejich hlas bude díky těm volbám nějak výrazně slyšet. Tak volby jsou zde opravdu velká sláva, téměř vlastně u každé volební místnosti najdeš nějaký kulturní program, nebo se tam prodávají domácí nebo regionální produkty. Co se týká té účasti, mě v pátek pobavil článek portálu Express.cz, kde bylo napsáno, že voliči za účast dostávali pytel obilí a že jim poslanec Ondráček jim to ještě schválil. Já jsem se teda musela opravdu smát, jakože Ondráček monitoroval zrovna v mojem týmu, tak vím, že určitě nic neschvaloval.
a ještě hodnocení jsem vypesovala já, tak tady můžeme vidět, jak fungují ty dezinformace, jak jsou ty informace u nás kreslovány. Takže co se týká té volební účasti, ta jsi říkala 75%, já jsem pak koukala na volby, které byly třeba prezidentské, tak v průměru tam je 75 až 85% účast u voleb, což si myslím, že je opravdu jako úspěch. Jaké okrsky si monitorovala ty? Měla si určenou pouze jednu volební místnost, 3 metry od té volební komise, jak jsme říkali, a nebo jsi se dostala do více takových místností? Tak my jsme monitorovali v Brestu a okolí celkem asi 14 volebních místností. Otvírali jsme, jak my zpravidla to děláme, otvírali jsme volební místnost a zavírali v centru města. To jste stihli 14 dohromady za jeden den, 14. Ano, když monitoruješ celý den, jako si tam od 7, od 7:30 od té přípravy, než se to otevře, v 8 se volební místnost otvírá. Ono docela ty volební místnosti, když máš jako určitý okruh, oni ti dají, který můžeš monitorovat, to není zase taková jako dálka, když to přejíždíš. Taková zajímavost asi je, že v místnosti, kterou jsme v Brestu otvírali, tak byl volit guvernér Brestské oblasti a starosta Brestu, který jsme si měli dokonce s obouma možnost pozdravit. Jo. A pozdravili, byli slušní k vám, jo? Pozdravili slušní, teda musím říct, že pan starosta byl rád, že tam jsme byli moc příjemní, no. OBSE měla v Bělorusku 50 dlouhodobých a 250 krátkodobých pozorovatelů. Vy jste měli sice akreditace pozorovatelů, nicméně jak se Bělorusko staví k zahraničním pozorovatelům? Měli jste pocit takových malinko nevítaných hostů, nebo dokonce, když použiju Hamáčkův slovník, jakýchsi strpěnců jako zahraniční pozorovatele? Tak určitě ne, za oba naše týmy musím říct, že na nás byli všichni velmi příjemní a vstřícní. Trošku mi to připomínalo volby v Rusku, protože tyto národy jsou opravdu hodně dobrosrdeční. A ono, jak se říká, jak říkám, dejme stranou všichni ten politický názor, ať někdo má rád nebo nemá rád východ, tak tam žijí lidé jako my. A když to zhodnotím a nejsem jako jediná, kdo to tvrdí, tak právě opravdu na východě žijí jedny z nejpohostinnějších a nejpřátelštějších lidí. Navíc 70% běloruského obyvatelstva hovoří plně rusky, to znamená, že ty ovládáš ruštinu a ostatní tam zkouší, co si s angličtinou, takže si asi najdeš cestu více k srdcím Bělorusů, než ti, kteří tam operují pouze s angličtinou, že? Já si myslím, že v těchto zemích určitě naše výhoda Čechů, že umíme z větší části rusky, že tam můžeme takto komunikovat, že určitě je to pro ně příjemnější. A co ty volební komise, jak ty k vám přistupovali? Probíhala hladká komunikace mezi vámi, nebo vás tolerovali ve stylu, nikdo vás sem nezval, ale když už tady teda jste, no tak se postaďte a pozorujte, no. 3 metry od nás. Tak vzhledem k tomu, jak jsem říkala, že si komunikujeme v ruštině v těchto zemích, kde se mluví, tak na nás byly opravdu, a nemyslím si, že to jen kvůli té ruštině, ale samozřejmě je to pak lepší ten vztah, tak na nás byli všichni opravdu přátelští. U nás by se na to pohlíželo přes prsty, ale tady je absolutně normální, že prostě přijdete a oni vám nabídnou třeba čaj, zvlášť na těch vesnicích, jo. V těch městech, těch vesnicích, že vám nabídnou čaj nebo vlastnoručně upečený mazanec, jo. A před mnoha těma místnost má, a to bylo i třeba v tu místnost, jak jsme otvírali, a tak tam najdete prodej regionálních produktů, jo, nebo na těch vesnicích, tam mají k tomu kulturní ještě program, karaoke nebo různé vystoupení. Takže oni ty volby opravdu jako pojímají jako velkou slávu. No, tak to je možná taky dobrý způsob, jak přilákat více lidí k volebním urnám. Možná bychom si z toho měli vzít příklad a ta volební účast u nás by se taky trochu zvedla, tedy tímto kulturní produkty a tak dále. Možná třeba i farmářské trhy, že bychom tady mohli pořádat. No. Každopádně, protože Alexandr Lukašenko doslova prohlásil 30. července tohoto roku, že s ohledem na volby není nezbytné se před zahraničními pozorovateli prohýbat nebo hrbit, nebo jak bychom to mohli přeložit. Měli jste jako zahraniční pozorovatele nějaké stížené podmínky, třeba nejenom práce, ale třeba i pohybu po metropoli Minsku, nebo tyto politické deklarace byly tak jako na oko a nějak se neodrazily v té praxi? Tak určitě ne, jediný asi v čem byl rozdíl, trošku v tom, že když jedeš do Běloruska na běžný pas, tak nepotřebuješ vízum. A když tam jdeš na ten diplomatický, tak ano. A to bych asi viděla jako jediné, a jinak jsme to nějak jako nepociťovali, že by nás nějak omezovali nebo perzekuovali. Ne, mě bylo to úplně naprosto v pohodě. Že? Dnešním vysíláním nás provází poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, která monitorovala volby v Bělorusku 17. listopadu tohoto roku.
Vaším společníkem je Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, dáme si písničku a po ní pokračujeme dál v našem rozhovoru. Dobrý poslech. Dnešním vysíláním nás provází poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, která jako vedoucí české delegace OBSE monitorovala volby v Bělorusku, které se konaly 17. listopadu tohoto roku. My si povídáme o běloruských volbách i o Bělorusku jako takovém. Nejprve v té první, druhé sekci probereme tedy volby, to znamená trošku takové nudnější politické záležitosti, a potom se podíváme i na to, jak Bělorusko vypadá, kam je možné jet v Bělorusku, co je možné tam zažít a tak dále. Samozřejmě ty možnosti jsou limitované krátkostí toho termínu, který absolvovala Karla Maříková, stejně tak jako zbytek této komise české. Kdybychom se ale měli obeznámit se stranami, které ve volbách v Bělorusku kandidovaly, jaké to byly, protože jednou ze stran je Bílá Rus, to je nějaká hlavní vládnoucí strana, nebo jaké uspořádání stran v běloruském parlamentu je? Tak my už jsme se mohli dočíst u nás médií, že do parlamentu se nedostala žádná opoziční strana. Mandát získali výhradně kandidáti podporující prezidenta Lukašenka. Řadu let vlastně nebyla ani zaregistrovaná žádná nová politická strana, a to ani opoziční, jako třeba křesťanští demokraté, kteří se nedostali. Ale ani pro prezidentská, jako je třeba právě ta Bílá Rus. Takže to složení je teďka jenom vyloženě nakloněno panu prezidentovi Lukašenkovi. A není jsou tam oproti tomu minulému volebnímu období, kdy tam byly dvě opoziční poslankyně, tak teď nezasednou žádní opoziční poslanci. Já jenom připomenu, co jsem možná zapomněl zmínit v úvodu ještě po písničce, tak je skutečnost, že na našich stránkách Facebooku Svobodného vysílače se můžete podívat na několik obrázků z Běloruska, právě kde Karla Maříková společně s dalšími delegáty monitorovali tyto volby, které proběhly. Před více jak třema lety, v roce 2016, se v Bělorusku konaly v pořadí šesté volby, ve kterých kandidovaly dvě opoziční poslankyně, Alena Anisimová a Anna Konopacká. Tyto volby bylo zaregistrovaných 560 kandidátů na 110 mandátů, myslím volby tyto, to znamená 2019. Kolik opozičních kandidátů si zaznamenala v letošních volbách? Bylo jich více? Máš nějaké informace o tom detailnější? Tak všichni nezávislí kandidáti, respektive kandidáti opozičních politických stran, registrovaných ještě před rokem 94, zaznamenali obtíže vůbec jako s potvrzením své registrace, zejména kvůli prohlášení volebních komisí o neplatnosti nadkritického počtu podpisů. Pouze jednotlivcům mohli vlastně svou registraci obnovit podáním k výše stojícím volebním komisím nebo žalobou u soudu. Podle oficiálních údajů to byly přesně dva kandidáti, jeden rozhodnutím volební komise a druhý rozhodnutí soudu, takže byly dva. Celkem bylo k volbám registrováno, jak jsi říkala, 560 kandidátů a bylo to na 110 mandátů, které mají v parlamentu, což je podle předsedkyně ústavní volební komise tak prý akorát. Ani jeden obvod nezůstal vlastně bez alternativy. Prý těch několik nezávislých kandidátů, těch dvou, jak jsi zmínila, tak bylo prověřených z pozice neškodnosti současnému politickému systému, takže prý nějakou dramatickou změnu ve fungování toho 110členného parlamentu nepřinesou. Měla jsi taky takový pocit? Tak pokud tam byly, že v minulosti dva, tak asi těžko něco zmohli a teď tam není nikdo, takže opravdu asi budou všichni nakloněni té prezidentské vůli a nedojde skutečně k žádné změně. Ono od 8. do 7. vlastně října probíhala registrace kandidátů a zájemce měl 30 dnů po ohlášení kandidatury na předložení dokumentů, které potvrzují vlastně splnění zákonných podmínek pro registraci kandidáta. A kandidát může být navržen politickou stranou, pracovním kolektivem nebo prostřednictvím listiny s podpisy občanů. Všichni nezávislí kandidáti, respektive kandidáti opozičních politických stran, zaznamenali, jak jsem říkala, obtíže s tím potvrzením své registrace, zejména kvůli prohlášení volebních komisí o neplatnosti nadkritického počtu podpisů, a pouze vlastně jednotlivci mohli svou registraci obnovit podáním, jak jsem říkala, u soudu nebo u té volební komise. Jo, takže ono to pro ně ani nebylo asi tak jako jednoduché vůbec jako kandidovat. Já jsem to právě pochopil tak, že tyto volby prošly také dva nějací nezávislí kandidáté, takže žádní. No, dva kandidovali, jeden byl schválením té ústavní volební komise, to se odvolal, a jeden soudem, ale do parlamentu se nedostal žádný. Nedostali, jasně, rozumím.
Totiž vedle různých kandidátů navržených pracovními kolektivy, osob ze státní správy, nějakých vysokých úředníků nebo ze státních podniků a tak dále, tak třeba mě zaujalo, že kandidovala třeba Miss Běloruska 2018. Uspěla ona nějak významně, nebo to byla spíš taková, řekněme, barevná ozdůbka všedi ostatních nudných kandidátů? A také jsem to zaznamenala, že v našich médiích je, jak prezident Lukašenko udělal údajně ze své milenky poslankyni a novou běloruskou poslankyni se skutečně stala v nedělním hlasování 22-letá krásná Maria Vasiljevičová, loňská Miss Běloruska, která se po boku prezidenta Alexandra Lukašenka objevuje často. Takže to je taková asi rarita z těch voleb. Tak třeba se příští volby bude jmenovat už Maria Lukašenková, kdo ví. Uvidíme, jestli povýší z milenky na manželku. On vlastně není ženatý, že? Aleksandr Lukašenko. Není, ona je opravdu mladička. Aha, jasně. A jemu je kolik, to nevíš? Kolem 50. No, každopádně tak je výkonný, řekněme, i nejenom v té politické tlačenici. Ale co mě celkem také překvapilo na běloruských volbách bylo, že se hlasovalo už od úterka 12. listopadu do soboty 16. listopadu, takzvané časné hlasování early voting, uspůsobené oficiálně pro pohodlí 6,8 milionů voličů Běloruska. Jak tedy vypadal průběh těch samotných voleb v neděli 17. listopadu? Byl jen poslední den, kdy voliči mohli navštívit volební místnosti, ale mohli tam přicházet téměř celý týden předtím, nebo jak to vlastně bylo? Ano, byl to poslední den, kdy mohli. A tyto volební lístky pak byly vlastně přivezeny do těch jednotlivých volebních místnostích, po kterých ten okresek patřil a tam byly sečteny. A dle toho odhadu, co jsme navštívili ty volební místnosti, tak bych řekla, že zhruba vždycky z každého toho okresku polovina těch voličů využilo to předčasné to, nebo to časné hlasování. Takže nikdo neví, co se s těmi lístky stávalo přes ty noce, jak někteří kritizují právě třeba i naše volby, že v pátek a v sobotu se konají naše volby a nikdo neví, co se vlastně odehrává s těmi urnami anebo s těmi lístky během noci zpátku na sobotu. Tam to vlastně probíhalo ještě ve větší míře, řekněme. No, já musím říct, že já jsem k tomu taky taková, jako že to, kdyby to ještě jednu noc, že jo, ale že to tam několik nocí, no. A tak je to jejich systém, no. Když bychom tady zhodnotili výsledek běloruských voleb na konci této sekce nebo této kapitoly ohledně politiky, potom se už podíváme na samotné Bělorusko, ale když bychom tady ty volby zhodnotili, můžeš ty jako zahraniční pozorovatelka prohlásit bez uzardění, že výsledky těchto běloruských voleb už byly předem narýsované, předem jasné, anebo je to příliš silné prohlášení, které si nemůžeš z titulu své funkce dovolit? Tak určitě nemohu něco takového prohlásit, to bych musela mít důkaz, že tomu tak skutečně jako bylo. Ono něco tvrdit na základě nějakých domněnek, to můžou opravdu u nás asi jenom média. Ale média můžou všechno, to je pravda. No, ale vzhledem k tomu, když se podíváme samozřejmě na ty kandidáti, tam byly jenom dva opoziční poslanci, tak ten výsledek byl předem jasný. Na začátku jsem vypíchl několik takových výtek Západu, které Bělorusku soustavně vytýká. Pojďme si je projít a telegraficky okomentovat na závěr této sekce. Bělorusko má prý špatný volební zákon. Podle politologa Alexandria Klekovského byli ti nejtvrdší a nejaktivnější protivníci současného režimu prý z kandidátek odstranění. Jak se k tomu stavíš ty? Bylo to pravda, nebo bys k tomu zaujala spíše, řekněme, rezervovanější postoj? Tak já bych o to viděla otázku, v čem konkrétně a jak byly odstraněni. Jo, to mně se třeba nelíbí ta možnost volit, jak jsme říkali, několik dní dopředu. A působí to na mě trošku jako nedůvěryhodně, že lístky někde několik dní leží. A říkám, to je věc Běloruska. A to, že museli se takhle odvolávat ty kandidáti, no u nás dochází taky k tomu, že když se někdo kandidovat, jo, a na základě podpisu, tak taky třeba může prohlásit, že jo, tento to kontroluje, že ty podpisy nejsou pravé, musíte to dokazovat. Takže ono těžké říct, že to tak bylo, když člověk u toho přesně nebyl a nemáme tady přesné vyjádření konkrétní, jak ty kandidáti byli odstraněni. No. Dále je Bělorusku Západem vytýkaná prý špatná průzračnost vytváření volebních komisí. Jak bys okomentovala tento bod? Tak dle informací, které jsme vlastně dostali, organizace voleb do sněmovny reprezentantů má pevná pravidla a harmonogram. Nejdřív vlastně ústavní volební komise určí hranice volebních obvodů na základě počtu obyvatel. Nejpozději pak 75 dní před volbami musí být najmenovány obvodní volební komise. Do nich se ještě žádný opoziční politik nebo aktivista nikdy nedostal.
nebo časový interval pro podání přihlášek, zase jsme tady je velmi krátký, a zkoumání, zda je kandidát pro tuto práci dostatečně kvalifikovaný, dopadá dobře z nějakého důvodu jen pro lidi vlastně z provládních politických stran a hnutí a oficiálních společenských organizací. A to tež se opakovalo s okreskovými volebními komisemi. Říkám, já jsem tomu svědkem nebyla, je to informace pouze, kterou jsme dostali, že to takhle funguje. Na první pohled se zdá být ty volební komise v pořádku. To, jak skutečně v reálu probíhal nějaká nominace do těch volebních komisí, to my nemůžeme posuzovat, říkám, máme jen takovouhle informaci. Dále jsou Bělorusku kladeny za zlé prý špatné podmínky pro účast nezávislých volebních pozorovatelů. Dokonce předsedkyně Centrální volební komise Licia Jarmošinová upozornila, že komisaři tentokrát nevyhazovali opoziční pozorovatele. Ovšem její zástupce Vadim Ipatov brzy poté prohlásil, že například v Bobrujsku zbavili akreditace 35 pozorovatelů, kteří prý neměli správné dokumenty. Pociťovala si třeba na vlastní kůži nějaké zhoršené pracovní podmínky vás jako pozorovatelů v Bělorusku? My jsme už to tady částečně načli, takže fakticky jenom okomentujeme ty zásadní výtky, které v podstatě máme také ty informace o Bělorusku. Tak my jsme to nějak jako nepociťovali, vlastně prokázali jsme se při vstupu do volební místnosti předsedkyni nebo předsedovi volební komise takovou akreditací, někde chtěli pas a jinak prostě jsme neměli nikde žádný problém, jo, takže ač náš tým, tak tým kolegů nikdo nezaznamenal, že by byl takovýto problém, že by někoho vyhazovali z volební místnosti. Já jsem také zaznamenal incident, při kterém komisařka Ela Bahdanevová vykázala pozorovatele, který zaznamenal vhazování několik lístků najednou do urny, a na dotaz polské stanice Belsat, vysílající v bělorusštině, řekla, že ho vykázala kvůli tomu, že v místnosti natáčel, ale potom na ten druhý dotaz opět tou polskou televizí přiznala, že natáčení nebylo zakázané. Zaznamenala si třeba něco podobného, protože podle oficiálního prohlášení OBSE byly tyto volby v rozporu s demokratickými standardy, tak jak se na to díváš ty? Tak je fakt, že jsme bylo upozorněno, že nemáme ve volebních místnostech fotit. Já se přiznám, že v té první volební místnosti, kde byly běžně novináři, protože tam byl, jak jsem říkala, guvernér i starosta Brestu, takže jsme také fotili, aby jsme měli nějaké snímky, ale nikde jako nic takového neproběhlo. Jako nepocitovali jsme nějaký tlak ze strany té volební komise, jako nevím, no, říkám, může to být, samozřejmě mohli mít někdo takovou zkušenost nebo takový dojem, ale ani jeden z našich týmů žádný takový problém neměl. Totiž volební expertka celoevropské organizace OBSE Margareta Celefertová v Minsku, tak ona prohlásila, že běloruské zákony neumožňují demokratické provedení voleb. Jaké jsou tvoje dojmy z celého pozorování? Šlo o demokratické volby, protože když to prohlásí i celoevropská expertka OBSE, tak na tom asi už něco bude. Tak na základě čeho, že jo? Jak jsem říkala, mně se nelíbí to předčasné hlasování, o to ale, jak to proběhlo, jestli demokraticky nebo ne, to já nemohu posoudit. Nikoho jsem za ruku nechytla, ale jako určitě to není zrovna, jako že někde leží volební urna téměř týden s volebními lístky. To určitě ano, pokud skutečně nemá možnost se bez nějakého síta někdo dostat do volební komise a je to pravda, tak další věc, my nevíme, co se s těmi lístky samozřejmě děje, poté to se odvezou, to je taky jedna věc. A říkám, já jsem nikoho za ruku nechytla, nebyla jsem svědkem, že by se něco dělo. Takže z mé strany já nemůžu posoudit, že by se při těch volbách dělo něco neobvyklého, mimo toho, co te vytýkám, že se mi vyloženě jako nelíbilo, jo. Ale samozřejmě oni ty prohlášení pak dělají z monitoringu všech těch pozorovatelů, který oni odevzdají. A na základě toho je nějaký výsledek. A samozřejmě jiní pozorovatelé můžou mít jiné zkušenosti, mohli se setkat samozřejmě s něčím nestandardním. Jako poslední výtka prý nerovný přístup pro nezávislé nebo opoziční volební kandidáty.
Podle jednoho z opozičních vůdců Nikolaje Statkoviče byl výsledek dávno určený a úřady vybrali schválené kandidáty. Stotožnila by si se s tímto výrokem nebo s tím nesouhlasíš? Protože my jsme se tady bavili, že vlastně všichni byli kvalifikovaní, nebo ti, kteří byli kvalifikovaní, tak většinou to jakoby náhodou vyšlo na ty kandidáty, kteří byli nějakým způsobem zpřízněni s provládní stranou Alexandra Lukašenka. Takže asi bychom se s tím mohli stotožnit. Tak jako vůbec, samozřejmě, že se dal předpokládat ten výsledek vzhledem k tomu, když vidíme, kdo kandidoval, že kolik, že tam byly dva opoziční kandidáti. Ale chci říct, že nemůžeme tady říct, že bylo předem, já ze svého pohledu nemůžu říct, že bylo předem dáno, kteří kandidáti uspějí nebo ne. Jako tak daleko do toho nevidíme, byli jsme tam opravdu krátkou dobu. Jo? To by člověk musel vidět, jak to bylo prezentováno někde v médiích a pak na základě toho, aby si bychom mohli posuzovat, že třeba někdo byl víc propagován a byl mu dán větší prostor a někdo méně. Jo? A říkám, ale za těch pár dní to nemůžu jako prohlásit. Hostem Svobodného vysílače stále zůstává poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, která byla vedoucí české delegace OBSE ve volbách v Bělorusku. Hezký večer, příjemný poslech, od mikrofonu a zdravý Vítek. Dnešním vysíláním na Svobodném vysílači nás stále provází Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, která byla vedoucí české delegace OBSE, která monitorovala volby Bělorusku, které se konaly přímo na náš plyšový svátek sametového podvodu 17. listopadu 2019. A pojďme se odpoutat od politiky Běloruska, i když tam možná tak trochu bude slabě prostupovat naším dalším vyprávěním, povídáním, ale podívejme se teď na to, jak Bělorusko vlastně vypadá. Když jste přiletěli do Minsku, Minsk přece jenom není prvoplánovým turistickým cílem a většina lidí o Bělorusku příliš neví, jak se říkala na začátku, moc se o něm nepíše, snad jenom, že se tady hraje skvělý hokej. Jaký jste měla první dojem, když jste přistáli na letišti v Minsku? Je to moderní město? Tak, letiště je menší, ale po odchodu z letiště vlastně zjistíte, že skutečně je to moderní město. Najdete zde stejně jako u nás moderní obchodní centra, hotely, moderní administrativní budovy, dálnici, jako neliší se ničím od evropských měst. Ohledně čistoty Minsku a čistoty Běloruska jako takového už jsme si tady povídali, takže to přeskočíme. Nicméně Minsk patří mezi nejstarší města na východě Evropy, ale i přes tento fakt, přes tuto skutečnost, tu příliš mnoho historických památek nenajdeme. Jak je to možné? Tak po druhé světové válce, během níž ji okupovali 3 roky Němci, byl Minsk přestavěn ale zrekonstruován, takže díky tomu tady nenajdeme památky jako v jiných městech. Ruiny vlastně staletých starých domů ustoupily té, řeknu, stalinistické architektuře, objevily se tak prostě velké bulváry, velkolepé budovy. A díky rozvoji pak průmyslu město zaznamenovalo velký růst a v roce 1972 překročilo 1 milion obyvatel a o dalších 14 let později to bylo 1,5 milionu, že opravdu se rozrůstalo. Noví obyvatelé Minska byli většinou venkované z celého Běloruska, kteří se vlastně stahovali do města za prací. Pro ně tak vlastně vznikla velká panelová sídliště, která tam můžeme vidět, jsou jako u nás, a město několikrát vlastně díky tomu muselo posouvat ty své hranice. Takže v Minsku najdeme něco jako jižní město, jo? No, samé něco paneláky. Takového. Minsk ale tvoří jedno velké kulturní centrum. Může se pochlubit 16 muzeí, 11 divadly a 139 knihovnami. Měli jste čas a možnost navštívit alespoň nějaké muzeum třeba? Tak bohužel čas na to nebyl. Měli jsme vlastně možnost jen ve večerních hodinách projít městem a onou chvilku jsme využili na návštěvu vývojového a testovacího střediska Skyway, což je vlastně systém dopravy nad zemí, je to známé u nás, která je ekologická, rychlá, ale i finančně dostupná. První vlastně tuto dráhu otevřeli nedávno v Arabských Emirátech a společnost měla seminář dokonce i na našem ministerstvu dopravy. A toto vývojové centrum je právě asi 70 km od Minska, tak jsme měli možnost ho navštívit, tak jsme to využili. A to mě docela zajímá, protože vy jste navštívili to vývojové středisko inovativní dopravní technologie Skyway.
Abychom tomu rozuměli, jde o přepravní systém nad zemí, jak jsi zmínila, ale vysvětli nám, jak tento systém vlastně funguje. To je cosi na principu lanovky, nebo v čem spočívá ta výhoda toho systému dopravy nad zemí? Tak vypadá to jako lanovka na první pohled, ale není to na laně, je to vždycky na kolejnicích. A vlastně ty boxy jsou různě velké dle potřeby toho, kdo si to nechá postavit. Může to být na přepravu lidí, ale i na přepravu prostě průmyslovou se to využívá, takže by to mělo možnost nahradit třeba různé mosty, jo, jestli někdo třeba těží a to. Takže tak to se to dá také využít, no Skyway už začali mít projekt, i co se týká ekologických domů, to také bylo docela zajímavý. U nás by se to dalo využít, jsme se bavili třeba náhrada. Dalo by se to i co se týká dálnice, protože tam je 5x nižší cena a je to asi 6x rychlejší doprava než vlakem, jo. Ale využívat by se to dalo převážně třeba pro meziměstskou dopravu, jo. Tak to využili právě třeba v těch Arabských Emirátech, jo. A není to ani jako nějak extra nákladné, vlastně stojí to na nějakých pilotech, na nějakých vrutech, na kterých jsou kolejnice a po těch to jezdí. Tak možná houbaři na magistrátě v Praze nechají všechny mosty spadnout, jak je současným zvykem, a udělají Skyway a dopravu nad zemí a mosty nebudou potřeba. Nicméně tento systém byl jako první otevřený pro širokou veřejnost, jak si zmínila, v Dubaji ve Spojených arabských emirátech. Určitě je tu kladený vysoký důraz na bezpečnost, ale je vážně tento systém tak bezpečný, protože pokud něco nejezdí po zemi, tak to může logicky padat na těch pilotech, na těch vrutech a tak dále. Tak to, tam už ta bezpečnost asi je menší, bych řekl. Tak bezpečný jsou. Pokud by jedna vlastně ta kabinka třeba přestala fungovat, tak ona automaticky vyšle nějaký impuls, signál, nevím, jak bych to nazval, jiné, a přijede jiná kabinka a ta ji normálně jako zavěsí se a odveze ji. Pokud by tam vzniklo, já jsem se na to ptala, požár, tak samozřejmě jsou tam nejen, že jsou v kabinkách kamery ve všech, ale je tam možnost samohašení, že se začnou hasit. Co se týká toho pádu, asi bych se nebála, protože dneska běžně na pilotech se staví domy, je to ekologičtější, protože samozřejmě nedochází k zabetonování velké plochy. Dokonce my tady v Ostrově máme dokonce průmyslovou zónu, tam máme obrovské haly postavené na pilotech, ty piloty můžou jít i desítky metrů do země, pokud je nějaký nestabilní povrch, tak naopak stavět na pilotech, já si myslím, že to je dneska trend, který se bude posouvat vzhledem k té ekologii a tomu všemu, co probíhá dopředu. Já vím, že třeba i v Praze 5 na Barrandově jsou panelákové sestavy postavené na pilotech, které jsou zapuštěné až snad 30 metrů pod zem, protože tam jsou tekuté písky, to znamená nestabilní podloží, přesně jak říkáš, jo. Takže ty piloty ano, ale ten panelák stojí pořád na zemi, ne ve vzduchu. No jasně, ale tady jsou sloupy, jo, a ty sloupy jsou na pilotech. A na těch sloupech je pak nějaká dráha. Takže tady není důvod co obávat, že v Číně běžně dneska jezdí, jsou dráhy, akorát že to je vlak jezdí nad zemí. Sestupme z oblak zpátky na zem, kde je přece jenom bezpečněji, i když tento systém je tedy bezpečný, jak se nás ubezpečila. V Minsku můžeme najít ulici, která nese název Independence Avenue, a tato ulice měří neuvěřitelných 15 kilometrů a představuje jeden z nejdelších bulvárů po celé Evropě, nebo v celé Evropě. Já předpokládám, že jsi se asi po ní prošla, ale asi ne od začátku až do konce, že? Tak já nechci na nákupčí typ a při procházkách dávám přednost, když tam trávíme takovouto krátkou dobu, se opravdu projít spíš tím jakoby historickým, tady v uvozovkách historickým centrem. Je pravda, že ne na této ulici, ale v centru najdeme opravdu množství drahých značkových obchodů. To já jsem říkala, to jsem se už zmiňovala, jsem si říkala, zda se tam najde taková velká nákupní síla, aby se všichni uživili, a zda na to ty obyvatele opravdu teda jako mají. My jsme projížděli touto ulicí, ale neprocházeli jsme se po ní, nebyl na to skutečně čas. To je něco podobného jako v Praze na Pařížské ulici a tak dále. Prostě v centru Prahy si ten rohlík s flašákem nebo sekanou nekoupíš nikdy, ale jsou tam prostě turistické ceny, turistické prodejny a tak dále. Prostě něco podobného jako v Praze, ne? No, asi tak. Na čem jsi si pochutnala, když jsme u toho vlašáku, tak asi ne, ale na čem jsi si pochutnala v Bělorusku, protože tradiční běloruská kuchyně je typicky rolnická, bohatá na maso, bramborové pokrmy nebo jídlo s houbami. Jaké pokrmy si okusila ty v Bělorusku? Tak v Bělorusku
Bělorusku můžeme sehnat potraviny jako u nás. Jsou zde i rychlá občerstvení, McDonald's, všechno jako tady. Navštívili jsme teda typickou běloruskou restauraci, kde jsme ochutnala místní špek, ať teda nejsem zrovna toho, jako nějak, že bych se to dávala doma, ale tam jsem ho ochutnala. Takovou specialitou je bramborák bez majoránky a bez česneku, teď já si nespomínám, jak se to jmenuje. A dávají to ke všemu, právě jak říkal, třeba k houbám, jo, uh-huh. Takže prostě ke smetáně kysaný, tak to je taková jako příloha. A tato mi přijde, že ta kuchyně je hodně tučná, ale naopak ty lidé jsou docela štíhlí. Taky nepoměr trošku. Houby prý tvoří významnou surovinu pro přípravu běloruských pokrmů, polévka s houbami a krupicí, houby na smetaně nebo oblíbenými ingrediencemi jsou prý česnek a kmín. Bylo to tak třeba, kromě těch mdlých bramboráků? Ano, je to tak. Houby opravdu tam mají ve velké množství. A lidé normálně jako u nás chodí sbírat do lesa, jo, a jak jsi říkala, dávají si bramboráky s houbami, bez majoránky a bez česneku, ale ten česnek dostanete třeba zase jako vedle zvlášť, tak si to dochutíte. Prý tu mají výtečný pokrm zvaný verešák, což jsou vlastně takové palačinky s masem a omáčkou, také vepřová žebírka zvaná bantrabiaku, nebo domácí klobásy například z jater a pohanky. To si dost dobře nedokážu představit, tu kombinaci chutí. Ochutnala si třeba něco i z této části běloruské gastronomie, nebo je to pro tebe, řekněme, příliš nedietní, příliš těžké? Tak přiznám se, že teda ty klobásy jsem neměla, já nemusím moc játra, teda tak to ne. Žebírka taky ne, teda ty jsme měli na Ukrajině, byly vynikající, ale ne, protože by to bylo nedietní, ono opravdu není čas chodit, když ten člověk takovou krátkou dobu po těch restauracích, vesměs máme jenom večer čas, že opak za dva dny se člověk zase přesouvá dál a hodně při těch cestách je kolikrát člověk závislý na různých tyčinkách, jo, než aby prostě šel někam na jídlo. No. Takže když už tak nějaké typické běloruské fast foody, ale s běloruským jídlem, tak kvůli hamburgery. Jsou tam také fast foody, nejen ty naše, teda, jak jsem se nejen ty, co máme tady od nás, ale mají fast foody i se svým jídlem. To jsem zrovna říkala, že to chybí u nás, že nemáme již nic svého, pouštíme si pořád na ten trh jenom to cizí. Takže tam najdete fast foody opravdu i s jejich jídlem. U nás je takový fast food český, jmenuje se tuším Šmak a právě tam prodávají takové ty typické bramboráky anebo ryby nebo české, myslím, že tam prodávají i guláš a prostě takové to typicky české, tradiční české jídlo, potraviny, hotové už samozřejmě. Myslím, že to u nás je, ne úplně všude to najdeme, tak jako třeba McDonald's nebo KFC nebo různé další restaurace podobného typu zaměření, ale myslím, že něco u nás takového je a moc dobré mimochodem. No, tak u vás v Praze možná, že máte Šmaka, tak u nás teda na Karlovarsku žádného nemáme. Ne jo, a v Brně to dokonce i je. No vidíte, v Brně jste dál, no. Ale já jsem tam ani v Praze žádného Šmaka. Znám Šmakouna, to je nějaký jako, dá se to pomažit jako řízek z bílku, dělají různý takový jako potraviny, ale jako Šmaka a rychlý občerstvení neznám. To je možná nějaká vaše karlovarská specialita. Ne, Šmakouna prodávají všude ve zdraví výživě. Jo tak to je, proč to neznám, no to je jasný. Já zdravou výživu moc nepreferuju. Ale Bělorusko tvoří významnou obchodní křižovatku mezi Ruskem a Polskem, protože už dříve v historii bylo Bělorusko součástí nějakého vyššího celku. Ať už se jednalo o nevím, carské Rusko nebo polské království a tak dál. Ovšem v Polsku panují poměrně silné antipatie vůči Rusku, často hraničící až s rusofobií, ostatně svědky jsme tomu i u nás. Jak se v Bělorusku prolínají tyto dva vlivy, vliv Ruska a vliv Polska? Tříští se tam nebo se navzájem doplňují? Tak výrazným prvkem ve dvoustranných vztazích zůstávají vztahy, jak jsi říkal, Běloruska k polské menšině. Bělorusko interpretuje úpravy polského zákona o zákazu propagandy komunismu z června 2017 nevolí jako polskou válku se světovými vlastně sovětskými památníky a snahu o přepisování historie druhé světové války. Jinak co se týká pak toho vztahu, je možné, že to i plyne z toho, že mnoho občanů právě Běloruska, konkrétně třeba Brestu, jak studuje, tak pracuje právě v Polsku. To jsme mohli zažít, když jsme cestovali tou zpáteční cestou vlakem přes Varšavu, že mnoho Bělorusů jezdí do Polska. A ono je to pak znát jako i v tom pohraničí, stejně jako u nás, že právě ten Brest je trošičku ovlivněný tím Polskem. Ale to je stejně jako na Ukrajině, třeba Lvov je ovlivněný taky Polskem, ten je typicky úplně jiný než jiná města, třeba Ukrajinka. Vy jste tedy zpátky cestovali do Varšavy vlakovou dopravou a tam jste letěli do Prahy, anebo také vlakem jste cestovali z Varšavy do Prahy?
Varšavy jsme letěli vlakem, letěli jsme letadlem. Ale letěli Skyway možná, ne, jste tam měli. No, ale bylo taky mini letadílko a když se chudák tady klepalo, tak jsem si říkala, že možná by bylo bezpečnější pokračovat pak z té Varšavy do Prahy zase vlakem, jo. To jste cestovali nějakou Cessnou, nebo co to bylo za letadlo? No, bylo taky pro pár lidí, že jo, samozřejmě asi moc lidí necestuje tu trasu Varšava-Praha, chudinka se jako celou cestu tak třáslo, že mi normálně brněly nohy. To si musela docela zažít pozitivní pocit, když jste přistáli, kdy se tvá noha dotkla české půdy už. Tak jako, já musím to říct, člověk je opravdu rád, že je doma. Zavřela jsem oči a říkala jsem si, no jestli tohle má spadnout, tak to ani nechci vědět. No, ještě, že ten pilot nezavřel oči, to by bylo trošku horší možná. Ale vy jste také ještě den před těmi volbami navštívili i město Brest, včetně jeho pevnosti na hranici Běloruska a Polska, jak jsi se zmínila, jehož celá historie je v podstatě spjatá s vojenskými vpády a válkami, protože, a to bychom možná měli zmínit tady na tomto místě speciálně, v Horním Minsku se nachází památník obětem Hitlerovy genocidy, protože v Bělorusku bylo nacistickou německou třetí říší zabito 2,3 milionu obyvatel Běloruska. Tak když se vrátíme k tomu Brestu, kam jste se přesouvali vlakem, ještě než se vypravíme přímo do toho Brestu, tak jak vypadaly ty vlaky, kdybychom si to zopakovali, a nádraží ve srovnání s českými drahami, s těmi českými, říkala si, že jsou nesmírně čisté, to byly standardní kupé, pohodlné sedačky, nádraží udržovaná, čistá. Ano, je to tak, nádraží obě, tak beru třeba, že ten Minsk je hlavní město, tam se to asi jako vždycky jako v Praze, když v Praze taky ne všude krásně na nádraží, takže opravdu to nádraží moderní v tom Minsku, ale i v Brestu, tam má samozřejmě větší, víc na vás dýchá ta historie v tom Brestu, ale všechno opravdu upravené, čisté, nikde ani papírek, nic, žádné odpadky, tak když vám spadne papírek, tak vás to prostě nutí, to i ho zvednou, nikdy byste nechali ležet. A vlaky, musím říct taky, když jsme cestovali vlastně z Minska do Brestu, tak opravdu to, a druhou třídou jsme cestovali, jo, vlakem, takže prostě opravdu krásné, čisté, upravené, moderní vlakové vozy. Pak když jsme cestovali z Brestu do Varšavy, tak už samozřejmě bylo znát, že je to starší vlaková souprava, ale taky jako všechno prostě, všechno čisté, jo, nic nebylo zničené, všechno v perfektním stavu, jo. Jaký dojem na tebe udělal samotný Brest, stav domů, třeba jací byli lidé v tom Brestu, pokud jste se pouštěli s nimi do řeči, s místními obyvateli, s místními lidmi do řeči? Jak vlastně vůbec probíhal ten váš pobyt nebo výlet do Brestu? Tak my vlastně jsme přijeli do Brestu ve večerních hodinách, jsme se ubytovali, sehnali jsme si něco k jídlu, protože věděli jsme, že druhý, ještě jsme měli předtím teda schůzku s dlouhodobými pozorovateli, my jsme byli jediný dva týmy, kteří monitorovali v Brestu, oni téměř všichni zůstávali v Minsku. Sehnali jsme si něco k jídlu, teda na druhý den, aby jsme měli, takže jsme vyhledali nějakou samošku a druhý den nás čekali volby, když jsme opravdu před půl osmou jsme byli v místnosti a 8 jsme ji otvírali, celý ten den jsme monitorovali, pak jsme sečetli hlasy. No a následující den nás vlastně čekal odjezd ve 4 hodiny vlakem, takže nám byl ještě ten čas, aby jsme navštívili pevnost vlastně v Brestu, kde teda je tam strašně těžká energie, to znát prostě, co se tam stalo. No a vlastně to původní město Brest leželo tam, kde je dneska ta pevnost, že jo, ono se pak jako z té pevnosti přesunulo ven. Takže nějaký senzitivnější, senzibilnější lidé by tam cítili třeba tu energii. Tak ono i jak je to nějakou. Samozřejmě ty sochy, že všechno je strašně veliký, to známe třeba z Ruska, jako obrovský, už to je taková jako energie, teď když tam vcházíte, tak ten vchod je takový jako zvláštní, tam je ta rudá hvězda, jako, že vidíte skrz, že se lomí to světlo, člověk to musí zažít. Takže je to tam znát, jo, je tam v chodu okolností i nějaká vojenská akademie, viděli jsme tam jak děvčata, tak chlapce, jak se tam pohybovali v uniformě. Takže ta energie, a ono vůbec na všech těchto místech, i když člověk jde do kostela, tak to prostě cítí, a rady člověk cítí, že ta energie, ona vůbec ta energie taková těch toho Sovětského svazu a těch států, to člověk cítí, je taková jako těžká. Možná je to spjaté i s tím, co víme vlastně o té historii, tak si to vlastně podvědomě vklidníme do té naší představy o Sovětském svazu a v podstatě to i znásobí
tu těžkou energii, kterou vlastně cítíme na těch různých místech, které symbolizují fakticky tu zašlou slávu toho Sovětského svazu, že? Možná to je i to počasí, bylo taky přece jenom podzimní, tam je pořád takový teďka šero. Jo, tak asi trošku. Chravo, no, tak si to tomu dodá i takovou jako tu atmosféru. No. Takovou tísnivou trošku atmosféru. Jasně, jasně. A co třeba sochy, ty veliké, které se u nás některými fanatiky zakrývají nebo dokonce je chtějí i zbourat, tak v Bělorusku to chodí jak? Tam se asi neinspirovali od některých českých maniaků na radnicích. Tak tam opravdu nikdo žádné sochy nezakrývá, prostě berou historii takovou, jaká je. Já si myslím, že tak by to mělo fungovat, ať někoho máme rádi nebo nemáme, prostě tak to bylo jednou a musíme se s tím prostě smířit. V Bělorusku a speciálně v Minsku se nachází řada kostelů a katedrál, ať už jde o nejstarší kostel svaté Maří Magdaleny nebo katolický kostel svatého Simona a Heleny, římskokatolická katedrála Panny Marie, nebo třeba svám svatého Alexandra Nevského a řada dalších. Jsou Bělorusové pravoslavní křesťané nebo jakého náboženského vyznání je většina Bělorusů? Tak většina, 60% jsou pravoslavní, 15% jsou uniaté a 8% římští katolíci. Já jsem hledala, co jsou to ty uniaté. To je společné a souhrnné označení pro samosprávných východních katolických církví. Jo. A většina je ale jako u nás, je to tak stejné, jsou prostě nevěřící. Dnešním vysíláním Svobodného vysílače nás stále provází a naším hostem zůstává Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, se kterou se povídáme o běloruských volbách. Příjemný poslech, dobrý poslech vám přeje od mikrofonu Vítek. Dnešním vysíláním na Svobodném vysílači v našem posledním vstupu s námi stále zůstává Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, která byla jako vedoucí české delegace OBSE přítomná při monitoringu běloruských voleb, které se konaly 17. listopadu tohoto roku, tedy 2019. A my se podíváme na Rusko. My jsme se dívali tedy na západ, na Polsko, polské vztahy s Běloruskem a tak dále. A teď se podíváme na Rusko. V Bělorusku totiž žije početná ruská komunita, i když zase ne až tak početná, jde zhruba o 8,3% Rusů. Jak Bělorusové vnímají Rusko? Jako stálou hrozbu nebo naopak zemi, se kterou je možné rozvíjet užší spolupráci? Už jenom z toho titulu, že Alexandr Lukašenko nemá sklon se klanět a hrbit před Západem a podlézat Západu. Jde si svou vlastní cestou nebo se přiklání bez vytáček natvrdo prostě na Východ? Tak Rusko je prostě pro Bělorusko rozhodujícím hráčem a klíčovým ekonomickým partnerem. Měli dokonce společné vojenské cvičení v roce 2017. Dokonce se hodně diskutuje i o vzájemné budoucí integraci mezi scénáři dalšího vývoje po roce 2024, kdy vlastně Vladimíru Putinovi vyprší prezidentský mandát. Se objevuje i varianta, že by mohlo dojít k vytvoření vlastně svazového státu s Běloruskem. V jeho čele by mohl stát právě současný ruský prezident, který tak získal další dvě období. Do 8. prosince 2019 bude slavit, nebo 8. prosince 2019 bude slavit výročí ruskointegračního projektu. Mělo by to být mimo jiné formou podpisu smluv prohlubující právě tu integraci. Obsah podepsaných dokumentů by měl naznačit, jaké místo má Bělorusko v dalších ruských plánech. Téměř jisté je, že to bude pro Lukašenka jako rezignace na vlastní vedoucí pozici a že to je pro něj jako nepřípustné. Musím říct, že když jsme se bavili s lidmi, tak ty tomu naklonění zrovna nejsou, ač jim Rusko nevadí, že ruština se tam vyučuje ve škole, většina lidí mluví rusky, tak nejsou nakloněni toho, že by takovému spojení mělo dojít. Když si porovnávala třeba řeč běloruštinu s ruštinou, mě teď napadlo, liší se hodně třeba jako čeština, polština, nebo je možné, že Bělorus rozumí Rusovi, aniž by se rusky učil ve škole třeba, nebo naopak? Já tě zklamu, on tam bělorusky téměř nikdo nemluví. Oni všichni mluví rusky, jo, protože se to i vyučuje jako jazyk ve škole prostě. Jsou tady vlastenci, já si myslím, že to tady vyšší vlastenci. Ruštině, jako i úřední jazyk prostě je ruština. Takže příliš jaksi žhavý do běloruštiny, nejsou tady docela zajímavé, možná ten jazyk jaksi skomírá. A podobně jako velština třeba, že tam vznikají nějaké spolky ve Velké Británii na obnovu velštiny. Je to tak trochu mrtvý jazyk už. To je překvapivé docela, no. To jsem nevěděl.
Mimochodem, Alexandr Lukašenko, když si zmínila ten rok 2017, to společné bělorusko-ruské vojenské cvičení, tak se vraťme ještě o rok dříve, protože Alexandr Lukašenko se setkal v roce 2016 s Vladimírem Putinem při oslavách 70. patriarchy Kirila, protože vzájemné vztahy Běloruska a Ruska zatěžoval vleklý plynový konflikt v rámci splacení dluhu Běloruska za plyn, problémy s dodávkami ropy do Běloruska nebo financování běloruské ekonomiky a tak dále. Těch nesrovnalostí mezi Ruskem a Běloruskem nebylo málo zrovna, a to nehovoříme pouze o energetice, ale i celkově ekonomicky se Bělorusko na přelomu let 2016-2017 ocitalo na pokraji bankrotu. To si myslím i zmínila dokonce v našem prvním vstupu do toho roku 2017, že se Bělorusko potácelo na hranici bankrotu. Má Bělorusko tyto věci s Ruskem vyřešené na rozdíl třeba od Ukrajiny, nebo jak je na tom dnes ta spolupráce s Ruskem? Tak Rusko je si toho svého monopolního energetického vlivu v Bělorusku moc dobře vědomo. A i proto je vlastně dnešní běloruská zastaralá energetická infrastruktura pod opravdu velkým vlivem Ruska. Rusku se podařilo zcela ovládnout běloruskou plynovou infrastrukturu v roce 2011, kdy Beltransgaz byl ovládnut ruským Gazpromem. Bělorusko současně představuje spolu vlastně s Ukrajinou důležité transitní spojení pro dodávky plynu z Ruska do Evropské unie. A transit přes Bělorusko tvoří 20% dodávek plynu do Evropy. Z toho 63% je zajištěno plynovodem pod plným ruským vlastnictvím, tedy především Jamalem, to je Polsko. Transitní trasy do Evropy vedou vlastně z Ruska, buď přes Bělorusko, nebo přes Polsko, nebo přes Ukrajinu a pak Slovensko. To znamená Nord Stream 2, který se buduje v Baltickém moři, tak ten vyřadí Bělorusko jako transitní zemi pro transport ropy a plynu z Ruska. No, těžko říct. Já si myslím, že Rusko asi bude chtít mít tak, jako to Bělorusko, stále pod nějakým svým vlivem. Oni to musí hodně klikatit právě, aby se to nedotklo teritoriálních vod Polska a dalších pobaltských zemí, Estonska, Litvy, Lotyšská a tak dále, takže to mají celkem komplikované v rámci toho Nord Stream 2, to musí klikatit, aby to putovalo těmi mezinárodními vodami a tak dále, tam je to celkem i legrace v úzovkách samozřejmě, ale Alexandr Lukašenko dokonce pohrozil omezením integrace s Ruskem, pokud Bělorusko nebude dostávat ropu a plyn za lepší cenu než dnes, nebo se nezlepší přístup běloruských výrobků na ruský trh. Probíhá tam nějaká skrytá surovinová válka nějaká, řekněme, kdy se Alexandr Lukašenko prostě snaží lavírovat mezi Východem a Západem ve snaze získat co nejlepší podmínky pro svou zemi? Tak já si myslím, že pak z pozice prezidenta je normální, že chce ten prezident získat nejlepší pozici pro svou zemi. To bych mu asi jako tohle nějak nevyčítala. Z těch produktů je fakt, že ruských najdete strašně málo, že je tam velké množství ukrajinských produktů. Co nejlepší podmínky pro svou zemi by se měli snažit získat i naši politici, ale tady vidíme tvrdou inklinaci právě k tomu Západu, nikoli i akceptace spolupráce s Ruskem navzdory embargům a různým embargům, které byly uvaleny právě na Moskvu, na Rusko. Ta spolupráce není tak až úplně automatická, bohužel, když víme, že na druhou stranu Rusko je energetickým dodavatelem právě ropy a plynu na české území, takže bychom se měli snažit vycházet i s naším východním sousedem, ale evidentně nevždy tak tomu je, takže Alexandr Lukašenko má asi, řekněme, pragmatičtější politiku. A tak u nás problém je, že naše vládnoucí politici samozřejmě jsou takový sluhové Bruselu. Otázka je, čím to je, jestli jsou něčím zaháčkováni, nebo jestli jsou vydíratelní, prostě z jaké pozice, protože asi když člověku valí zdravý rozum, tak bude chtít samozřejmě pro svou zemi, že, ve které žije, má tady rodinu, to nejlepší. Proč ten jejich postoj je takový, jaký je, z jakého důvodu, těžko říct. Každý politik má toho svého kostlivce ve skříni, ale tvojí skříň v ložnici, kdyby někdo otevřel, tak by tam našel pouze standardní ošacení. Ty žádného kostlivce neukrýváš. Tak nic takového neukrývám. Fajn, to jsme se bavili spíše na té politické úrovni z pozice zahraniční politiky, ale co běžní Bělorusové, pokud si měla šanci zjistit, jak ti přistupují k početné ruské komunitě nebo k Rusku jako takovému, protože rusky hovoří zhruba 70% Bělorusů, jak si řekla, je to primární úřední jazyk, kterým lidé v Bělorusku komunikují. Jak se to odráží v samotném přístupu k Rusku? Bělorusům tedy Rusko nevadí, ale nechtějí se nějak blíže integrovat, to vlastenectví nebo priorita samostatné země tam asi převažuje. Já
já jsem říkala, ruština se vyučuje i ve školách, je to jako úřední jazyk, domluvíte se s ní všude na úřadech. A jak jsem se zmiňovala, Rusko je i významným partnerem pro Bělorusko, a tak jsou prostě Rusové tady zde i vítání. Jediné, co je negativní, jak jsem také už říkala, že by mělo dojít nějakému takovému jako jestli spojení s Ruskem, a tak to se asi místním lidem moc nelíbí, ale jinak to Rusko je pozitivně vnímáno. Co mě ale překvapuje, když se tady bavíme na jednu stranu o pozitivním vztahu Běloruska s Ruskem, tak mě celkem překvapila informace, že se Bělorusko a Spojené státy americké dohodly na obnově vzájemného diplomatického zastoupení na úrovni velvyslanců 17. září 2019. To oznámil náměstek amerického ministra zahraničí David Hale. Překvapuje tě tento vývoj ze strany Běloruska? Tak v posledních 2 letech bylo možné pozorovat ten zvýšený zájem Washingtonu o Minsk, který má kořeny v ruskou stranou destabilizované situaci v regionu. Doposud rozvoj dvoustranných stranů bránila již 11 let trvající nižší úroveň diplomatického zastoupení obou zemí. Strany se proto vlastně dohodly v první fázi jednání a soustředily se na normalizaci té úrovně diplomatického zastoupení. Snaha Běloruska o novou aktivní zahraniční politiku byla jako spíše symbolicky ohodnocená v srpnu návštěvou bývalého poradce prezidenta Trumpa pro národní bezpečnost Boltona v Minsku. A později pak v září, kdy bylo dosaženo dohody s USA o připravenosti k obsazení pozic velvyslanců. Takže tam vlastně, když to tak rovnou nefungovali, že jo, ani ti velvyslanci. A ze strany USA při jednání dominují bezpečnostní témata. Na běloruské straně převažuje zájem o obchodní a ekonomické spolupráci. A samozřejmě ze strany té americké, to jasně je to prostě blíž k Rusku, takže pro ně je to spíš zájem spíš bezpečnostní nebo vojenský, to nazveme. Já si totiž pamatuju myslím, že byl to listopad 2012, kdy John McCain, známý rozvraceč režimu, nechť se jeho duše smaží v pekle, tak prohlásil, cituji, Bělorusko Alexandra Lukašenka nemůže ve světě, kde se Spojené státy a Rusko těší strategickému partnerství a kde Spojené státy myslí svůj závazek skoncovat se zločineckými režimy, jejich chování nás ohrožuje, vážně dlouhodobě přežít. Konec citace. Dále McCain pokračoval o Bělorusku se statusem hrozby pro národní bezpečnost a tak dále. Tak co podle tebe zapříčinilo takový obrat Lukašenka? Protože jemu musí být celkem i jasné, že jak prohlásil, tuším, nějaký jeden evropský představitel, že Bělorusko je jedinou zbývající zemí, kde je stále co ukrást, tak americké svrhávání režimu a zálusk na drancování nerostných surovin a bohatství, viz nedávný pokus ve Venezuele, aktuálně v Bolívii, Lukašenko to všechno musí sledovat online. Tak proč najednou takové námluvy s Američany? Jak si to vysvětluješ? Tak jak jsem se zmiňovala, ze strany toho Běloruska bych to viděla jako ekonomické zájmy, a ze strany USA a prostě čistě tomu, že se mohou přiblížit k Rusku. Jen jestli si Lukašenko nezahrává tak trochu s ohněm přece jenom. Oni za to samozřejmě budou i něco chtít, ekonomická spolupráce, protože třeba i Kuba, o čem se taky mluvilo, že tam bude probíhat nějaká větší, intenzivnější ekonomická spolupráce, tak Američané za to samozřejmě budou něco chtít. Možná si někteří vzpomínáme na tvrdé výroky Alexandra Lukašenka 4. listopadu 2011, cituji, došlo k agresím a národní vůdci, včetně Kadáfího, byli zabiti. To bylo v reflexi na převrat v Libyi. Nebyl zabit na bojišti, bezpečnostní služby NATO ho pomohly unést, byl mučen a zastřelen a bylo s ním zacházeno hůře, než nacisté zacházeli s lidmi ve své době. Libye byla zničena jako suverénní stát. Konec citace. No a dále Lukašenko tvrdě kritizoval OSN, která tolerovala tyto činy jako mezinárodní vandalismus a tak dále. Myslíš, že je Lukašenkova pozice po těch osmi letech, protože to bylo v roce 2011, teď máme 2019, po osmi letech stále tak vyhraněná a vyostřená ve směru k NATO a OSN? No tak já nevím, proč Bělorusko už je od roku 1995 členem aliančního programu Partnerství pro mír. V jehož vlastně rámci spolupracuje s NATO, především v oblasti civilního nouzového plánování, vědecké oblasti a při reformě obraného sektoru, jo? Takže neřekla bych, že je tak úplně jako vyhraněn úplně tomu NATO. A já bych řekla, že se snaží o pozitivnější interakci s NATO a zdůrazňuje tak i svůj zájem o
prohloubení spolupráce. Jaké jsou vlastně bilaterální vztahy Česka s Běloruskem? Protože diplomatické styky byly navázané 5. ledna 1993. Možná si pamatujeme na summit NATO v Praze, myslím v listopadu 2002 to bylo, na který Česko nevydalo Alexandru Lukašenkovi vstupní vízum a dokonce v lednu 2006 Bělorusko odmítlo udělit vízum Karlu Schwarzenbergovi a Jaromíru Štětinovi. Osobně se tomu vůbec nedivím. Nicméně, jak tyto bilaterální vztahy Česka s Běloruskem vypadají dnes? Tak vůbec čeští podnikatelé projeví o Bělorusko stále větší zájem a ten zájem o rozvoj ekonomických vztahů je oboustranný, což mimo jiné dokládá od roku 2015 každoroční účast běloruských delegacích vedených náměstkem ministra zahraničních věcí na mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně, kde se zúčastňují tradičního česko-běloruského dne. Ona ta potřeba modernizace v Bělorusku skýtá řadu obchodních a investičních příležitostí pro uplatnění českých firm v oblasti průmyslu, energetiky a strojírenství. A za nejperspektivnější element v rozvoji dvoustranných vztahů považujeme asi posilování a rozvoj spolupráce s běloruskými regiony, protože spolupráce s Běloruskem je spolehlivá, smlouvy bývají dodržovány. Běloruský trh na rozdíl od toho našeho prakticky nereaguje na nějaké pojistné události. Navíc jde zpravidla oběma směry o obchodní výměnu s poměrem vysokou přidanou hodnotou, což má dlouhodobě pozitivní efekt na český průmysl, takže já bych řekla, že takové ty bariéry už se prolomily a dneska opravdu je to Bělorusko zajímavé pro obchodní trh a samozřejmě i jako partner diplomaticky. A teď mě napadlo jenom tak mimo, trošku odskok takový. Měli jste třeba šanci se setkat s českým velvyslancem v Bělorusku Tomášem Pernickým? Ano, setkali jsme se s ním po našem příjezdu do Minska. A předal nám také některé informace o situaci v zemi, o té předpolední situaci. Pan velvyslanec předtím působil v Gruzii a tam vlastně, když jsem byla, tak už bohužel končila, měl zbaveno, tak jsme se tam nemohli potkat, takže jsme se setkali poprvé. Určitě to člověk si myslím na svém místě a Česká republika může být ráda, že má na pozicích velvyslance lidé, jako je on. Začíná se tedy rozvíjet i podnikatelská spolupráce Česka s Běloruskem, jak jsi zmínila, protože naposledy 5. listopadu například tohoto roku 2019 se ve městě Orša v Bělorusku uskutečnilo slavnostní zahájení provozu česko-běloruského závodu na výrobu tlakových láhví Cylinder Bells. Fungují tu nějaké další česko-běloruské podnikatelské projekty nebo naše firmy v Bělorusku, případně naopak, jak jsi zmínila, tu strojírenskou konferenci v Brně, nebo jak se to přesně jmenuje, teď si nevybavím. Oživení trhu tam je asi dost markantní z pozice tady České republiky. Já asi z toho, co už bylo zmíněno, bych jenom zmínila třeba, že existuje i spolupráce na úrovni krajů. Jsou podepsány 3 memoranda o spolupráci mezi Běloruskem a oblastí s českými kraji. Je to s krajem Vysočina a Minskou oblastí, to bylo tuším v září 2014, Ústeckým krajem a Magiljevskou oblastí, to bylo v červnu 2015 a Středočeským krajem a Grodněnskou oblastí, to bylo v červnu 2016 a se svými vlastně potenciálními partnery jedná ještě Jihočeský kraj s Gomelskou oblastí a Moravskoslezský kraj jedná s Brskou oblastí a nejefektivnější jsou kontakty mezi krajem Vysočina a Minskou oblastí, takže jak je vidět, tak opravdu jako ta spolupráce probíhá. Mě třeba zaujalo ještě, když tedy poodstoupíme kousek od těch podnikatelských záležitostí, tak jakési Sdružení nevládních organizací s názvem Lidskoprávní aktivisté proti trestu smrti, tak oni zahájili v sobotu 5. října 2019 v Minsku sérii koncertů proti trestu smrti. Slyšela jsi o tom, protože ono je celkem i zarážející, když trest smrti je běžný i ve Spojených státech, takže oni najednou začali okatě vystupovat proti trestu smrti zrovna v Bělorusku. Nevnímáš to jako zástupné téma s cílem vybudovat si jako neziskový sektor u běloruské veřejnosti jakousi značku, jako startovní pozici řetězování a předkládání řady dalších a dalších a dalších
témat, které se potom budou pomaloučku polahoučku větvit a překlápit do různých politických nátlakových požadavků ve stylu milionového chlívku, jako u nás, prostě takový ten příslovečný prstíček neziskového sektoru. Slyšel jsi o této organizaci? Tak máme nakonec, jsme se přiblížili takovému docela nepříjemnému tématu. Přímo o té konkrétní organizaci jsem neslyšela, ale Bělorusko zůstává vlastně jedinou evropskou zemí, v níž ještě vykonáván trest smrti. Tuším, že v roce 2018 to byly 4 popravy. Ono Evropská unie opakovaně odsuzuje Bělorusko za vykonávání poprav a vyzývá k uvalení moratoria jako prvnímu stupni před následným zrušením trestu smrti, což běloruská strana s poukazem na veřejné mínění odmítá. Ono v rámci mezinárodní spolupráce se podařilo vytvořit národní lidskoprávní akční plán na roky 2016-2019, při jehož implementaci však dosud nebylo možné vysledovat vlastně žádný pokrok, žádný posun. Ona běloruská strana nejeví ani zájem o vypracování studie nějaké proveditelnosti pro zavedení nějakého institutu veřejného ochránce lidských práv, nic takového tam prostě nefunguje. Já bych ještě blíž tomu trestu smrti, my jsme samozřejmě na toto téma se dostali i s naším velvyslancem. Ono těch poprav tam není za stolik z informací, co mám, je to opravdu prej u osob, které spáchají opravdu velmi závažné trestné činy, jako jsou třeba vraždy. Spíš asi ten bych skritizovala trošku ten průběh, pokud je pravdivý, tak to prej údajně funguje tak, že ono není ani nějak oznámeno, že toho člověka popravili, ale prostě přijde příbuzná osoba prý do věznice a oni mu řeknou, že už tady není. Tak spíš asi to by z té mé strany byla trošku kritika, protože pokud není zveřejněno, že k tomu došlo, tak to může to pro někoho zavánět, že vlastně tam není k té kontrole, několik skutečně těch poprav jako proběhlo. Jo, a říkám, ale to je jenom z informací, které mám, nemůžu to posoudit, zda je to skutečně takto pravda. Samozřejmě je věcí Běloruska, že má stále trest smrti. Ono i u nás, v naší společnosti, se každý na to pohlíží jinak. Mnoho lidí dnes, když vidí ty závažné trestné činy, tak u nás taky volá po tom, že by byl zaveden trest smrti. Já toho třeba příznivcem osobně nejsem. To je prostě individuální. Já si myslím, že to není ani jako věc politická. Ale já říkám, je to věc Běloruska, no. Posledních pár otázek na konci našeho rozhovoru. Prý se v některých volebních místnostech konaly koncerty, podávalo se jídlo nebo naléval alkohol. Jak to bylo u vás, tam, kde jsi byla ty v těch 14 místnostech, bylo to taky tak rozjařené? Tak já už jsem se zmiňovala o tom, že oni to mají opravdu jako velkou slávu, takže před těmi volebními místnostmi se prodávají opravdu různé regionální třeba potraviny. A v těch menších na vesnicích, tak ta volební komise, když tam přijdete, tak vám nabídne čaj, kafe, anebo něco, co prostě upekli. Jo, ale je to prostě tak automaticky, ono to tak funguje třeba i v Rusku, je to opravdu přísností toho národa. Alkohol nám teda nikdo nenabízel a my bychom ho ani nepřijali, jsme v pozici těch pozorovatelů, nemůžeme si dovolit teda někde se opíjet, ale funguje to tak, že vám nabídnou prostě něco drobného, třeba nějakou buchtu k jídlu, nabídnou vám, já nevím, vodu, čaj, kávu. Jak se Bělorusko připravovalo na Vánoce? Byla znát už příprava na Vánoce v ulicích Minsku nebo Brestu, protože Vánoce se tam díky pravoslavnému kalendáři slaví až vlastně 6. ledna, on se tam posouvá ten kalendář, ale dýchala tam ta vánoční atmosféra, trhy, vánoční atmosféra v ulicích? Tak v Brestu jsme nezaznamenali ještě vánoční výzdobu, vlastně jenom na té hlavní třídě, tam byla v Brestu, byla vánoční výzdoba, ale ve městě jsme ji nezaznamenali, jinak v okolí. A v Minsku, tak tam to už je znát, tam je všechno, i ty obchody, opravdu i to centrum je vyzdobeno vánočně, tam už to dýchá. Tak aby v klidu, míru a v pohodě proběhly i letošní vánoční svátky a abychom je mohli stále pojmenovávat jako vánoční svátky, nikoli jako zimní svátky, abychom nepopouzeli stále jakési menšiny ukřivděné, které je neslaví a cítí se stále čímsi dotčené a ukřivděné, popudlivé, tak ať si políbí Korán. Tak ať letošní Vánoce prožijeme ve skvělé rodinné atmosféře a budeme se těšit, Kájo, i na povídání z dalších zemí, které navštívíš a které budeš příští rok monitorovat. Tuším, jsme se bavili ještě před vysíláním, že jich má být dokonce rekordních 12, to bude nějaký super volební rok, že 2020.
Tak ano, má, v tom příštím roce má těch zmí být opravdu hodně, jelikož my se dneska slyšíme asi v tomto roce naposledy, tak já bych určitě všem chtěla popřát krásné Vánoce a úspěšný vstup do nového roku a hlavně hodně zdraví. A těmito slovy končí dnešní vysílání s poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou, vedoucí české delegace OBSE, která monitorovala volby v Bělorusku, které proběhly na výročí 17. listopadu, tedy 17. listopadu 2019. Takže to je všechno, Kájo, já ti moc děkuju za naše dnešní povídání, velmi příjemné, a budeme se těšit příští rok opět znovu naslyšenou. Tak naslyšenou v roce 2020. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v archivu, ale můžete si vypravit na můj YouTubeový kanál, na kterém bezesporu asi jste v tuto chvíli, youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. No a tady si můžete jednak poslechnout tento pořad a jednak hlavně kliknout na odběr tohoto kanálu, takovou ikonku, červenou ikonku v pravé horní části obrazovky, tak abyste nezmeškali žádnou z premiér, a můžete také kliknout na symbol zvonečku, to znamená, že se vám i e-maily budou posílat informace o chystaných premiérách. To by bylo všechno, já se také připojuji s přáním, samozřejmě my se ještě uslyšíme spolu, ale tentokrát vás zdravím, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, těším se s vámi příště opět. Naslyšenou, od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer.